ten osobní brand, já jsem řekl třeba auditor, já jsem řekl právník, ale můžete být třeba nějaký malý podnikatel ve smyslu, já nevím, prodávám kávu. A prodávám, vemte si, že jsem třeba, mám společnost, která prodává kávu, klidně třeba malou, a já právě můžu využít takhle ten svůj osobní brand, abych prodával více té kávy, protože já za tou firmou, třeba z pozice majitele CEO, budu právě viděn jako ta autorita, a díky tomu se zviditelní i ta moje firma. Ne vždycky to musí být člověk v té firmě, že to musí být ten majitel nebo ten CEO. A když dám příklad, tak třeba Gary Vaynerchuk, to je jeden takovej kluk z Běloruska, co se odstěhoval do Ameriky a pomáhal tátovi s prodejem vína hlavně, a rozjel vlastně ten osobní branding, svůj osobní branding, protože dělal takovou show, mělo to skutečně tisíce dílů, kde různě recenzoval víno. No a samozřejmě to přineslo zákazníky do toho e-shopu s tím vínem, to se jmenovalo Wine Library, a ty lidi si kupovali to víno a tím se zvyšovaly prodeje toho obchodu skrze tohodle člověka. A když dám příklad, kde to třeba není otázka toho, že je to CEO, a mám jednoho kamaráda, který pracoval dřív třeba ve Slovomatu, Michal Špaček, a to nebyl zdaleka CEO, to byl prostě programátor, ještě specialista třeba na bezpečnost v programování, a ty lidi chodili do toho Slovomatu, se hlásili hodně právě díky tomu Michalu Špačkovi, protože najednou viděli, Michal Špaček školí, píše články, píše blog, odpovídá lidem v takovém fóru na internetu na různé technické dotazy a tak dále. Najednou tenhle člověk, Michal Špaček, je prostě viděn jako ta autorita v PHP a v bezpečnosti na programování. Takže tím pádem najednou Michal Špaček je tou autoritou. Nikdo neříká, že on je ten nejlepší. Ale on něco dělá v tom smyslu, že se nějakým způsobem profiluje a vy ho takhle potom vidíte. Takže Slevomat, on tam byl vlastně zaměstnanec, a Slevomatu to pomohlo v tom, že si najednou zlepšili ty KPIčka, co se týče rekrutmentu, jenom tím, že tam měli takovéhleho člověka, který ty lidi lákal. Proto bych řekl, že ten takový trend na tom trhu je v tom, a právě využít, a já to dělal třeba i ty různý workshopy s velkýma pojišťovnama, dělal jsem to i s různýma společnostmi skutečně jako globálního charakteru ve Vídni, v Praze a tak dále. A je to o tom, jak mám využít ten potenciál těch zaměstnanců svých k tomu, abych více prodával, abych nahajroval více lidí, abych si zlepšil svůj firemní brand, případně obecně jako produktový nebo firemní brand. Jo. Takže ten váš brand pomůže teda případně té vaší organizaci, kterou zastupujete, ať už ji vlastníte, nebo částečně vlastníte, nebo jste tam zaměstnanec. Absolutně to je jedno v tomhle smyslu. V Americe jsou dokonce služby, kde si můžete osobní branding koupit. Jo. Vemte si, že jste třeba CEO právě nějaké té firmy, co prodává kávu. Jo. Představme si tohle. Já si koupím, stojí to třeba skutečně třeba jako velký peníze, třeba prostě desítky tisíc, 50 tisíc třeba dolarů třeba měsíčně, a platíte za to, že k vám tam přijde jednou měsíčně nějaký tým lidí, co píšou, fotí, natáčí, a tyhle lidi s váma tam udělají třeba hodinový rozhovor. A vy budete, třeba si tam pozvete nějaký hosta, uděláte nějaký, oni pro vás vymyslí nějaký koncept, že budete dělat třeba podcast, jo, s videem. Jo, takže bude se to nějak jmenovat, bude to o kafi, jo, a tak dále, kde vy najednou jste viděn jako ta autorita, sledují to lidi, co třeba jsou z toho coffee businessu a podobně. A oni s váma natočí jedno video hodinový a potom měsíc na tom pracují, protože oni to video rozstříhají na menší videa, udělají z toho fotky, udělají z toho články a celý měsíc vlastně postují na vaše sociální sítě obsah, který vzniknul z jedné hodiny vašeho času. Takže vy samozřejmě platíte těm lidem za to, že tohle všechno udělají za vás. Jo. Takže vy najednou jste viděný jako autorita třeba v tom kávovým biznesu v tomhle případě, a to vám přinese nějaký benefity reální na poli toho biznesu jako takového. Může to teda pomoci splnit vaše cíle, jak už jsem říkal, sales, recruitment, brand building jako takový. Vám osobně to pomůže se stát, jak jsem říkal, tou autoritou, můžeme tomu říkat expertem, thought leaderem, já někdy používám ten termín industry influencer, jo? To znamená, že skutečně vy jste expert, v fuzovkách expert, nebo spíš ten jako influencer,
prostě známá autorita právě v nějaké níž oblasti, což může vyloženě třeba být bezpečnost programování. To je relativně úzká skupina lidí, který tohle bude zajímat, ještě když to ohraničíme Českou republikou, tak to bude ještě užší skupina lidí, kterou to zajímá, ale to je to, co vám třeba stačí, to je to, kam vy míříte. Může to pak reálně díky tomuhle pomoct vám udržet si práci, získat povýšení, případně dostat přidáno. A jak už jsme říkali, bohu, je to proti té komoditizaci vaší služby, protože spoustu služeb si dneska můžeme objednat levněji někde prostě v Bangladeši, v Pákistánu, v Číně, na Filipínách, prostě grafika třeba, že jo, grafický práce a tak dále, tak úplně jednoduše si objednáte tady v těch končinách. Tak, jaký tady můžete vidět, jaký to má potom praktický, i ten praktický efekt. Jo? Jedna věc je taková, že si nastavíme story a tak dále, ale druhá věc je samozřejmě taky technická. On za Milfaj taky řeší že jo, dosah příspěvků, kolik mám followerů třeba na Instagramu a tak dále, protože to se s tím samozřejmě úzce váže. To je jedna věc, jde s druhou. Tady vidíme, tohle je konkrétně z LinkedInu, vidíte screenshot Billa Gatese. Bill Gates, jak vidíte, na LinkedInu má 24 milionů followerů. Když se podíváme na Microsoft, což je firma, ze kterou ho pojíme, tak Microsoft má necelých 10 milionů. Takže už jenom, kdybychom to srovnávali fakt jako jabka s jabkama, jako jedna ku jedný, tak vidíte, že Bill Gates má prostě 2,5x víc followerů, to znamená, že má určitě větší dosah, ale ono to ještě je horší v tom, nebo v fozovkách pro toho člověka lepší, že osobní příspěvky jsou preferované na úkor těch firemních. Proč? No, protože kdybyste si jinak zapli Facebook nebo LinkedIn, tak byste viděli samý firemní příspěvky na stěně. A to nevidíte, že jo? Vidíte, z 10 příspěvků 9 z nich je osobních. Takže i kdybych měl já 1000 followerů a moje firma taky 1000 followerů, tak to znamená, že já jsem na tom líp, dosah mých příspěvků je větší, to znamená, moje příspěvky vidí víc lidí a já mám větší influence. Jo, takže to je potřeba brát v potaz. To je právě na tom ta výhoda, které se právě u toho osobního brandu také využívá. Proto, jak říkám, třeba příspěvek, který dám já na LinkedIn, tak bude mít pořád aktuálně větší dosah, než pokud ho dám na naší firemní síť. Můžeme skočit na jinou sociální síť. Tady máme Instagram Richard Branson, znáte asi podnikatele Richarda Bransona, který je za společností Virgin. Vidíte, Richard Branson má 4,3 milionů followerů na Instagramu a Virgin má 204 tisíc. Takže zase vidíte, často je to i o tom, že vy jako lidi inklinujete. Vy třeba s Virginem jste nikdy třeba komerčně nepřišli do styku vůbec třeba, anebo o tom ani nevíte. Prostě to vlastně nějakou společnost třeba vůbec o tom ani nevíte, že vlastně to patří Virginu, ale třeba tady pro našince tady třeba to nemusí být úplně značka, který bychom nějak zlíželi, ale Richarda Bransona třeba znáte. Víte nějaký jeho lifestyle, co je to třeba trochu za člověka, možná jste viděli nějaký YouTube videa a tak dále, takže inklinujete víc k němu jako k člověku. Někdy firmy inklinují víc k těm lidem, než k těm značkám těch firm. Můžeme jít dál, třeba do Čech se tady podívat na třeba Twitter, tohle je na Twitteru, Tomáš Čupr, 17,2 tisíc followerů a na Rohlík jako takový má 2300 followerů. Takže zase vidíme, Tomáš Čupr má rozhodně na Twitteru větší influence, než jeho společnost Rohlík. Takže je to o tom se vlastně zamyslet nad tím, nad sebou a skutečně, i když to zní trochu, nechci říct jako špatně, ale zamyslet se nad sebou jako nad produktem. Vy jste ten produkt a vy sami sebe marketujete. Tady třeba vidíte, a já jsem tady se snažil dát trochu nějaký jako extrémnější příklady, jo, aby, samozřejmě můžu vám tady ukazovat lidi, já nevím, z marketingu a podobně, tak to jsou lidi, kteří se i tím zabývají a tak, takže tam to není tolik tak zajímavý, ale když tady vezmu třeba extrémnější příklad, tohle je LinkedIn a vidíte tady Marušku Krátkou, která má s manželem střeleckou školu Shorty Tactical a vidíte, že oni začali dělat příspěvky o zbraních na LinkedIn a vidíte, že ten engagement je relativně vysoký. Tady jsem fakt vybral jenom náhodně video a vidíte, že to video má 63 lajků, 24 komentářů. Díky tomu to video vidělo přes 3000 lidí. Super, tohle, kdybyste chtěli získat 3000 views vašeho videa na Facebooku, a nemáte skoro žádný kamarády nebo followery, tak skoro nemáte šanci
tohodle čísla dosáhnout. Tohle je dneska LinkedIn strašně výhodný, protože na LinkedInu dneska je ten nejlepší poměr těch lidí, co dávají obsah. A když jsme to Honzo přepnul. A... Omlouvám se. Promiň. Lidí, co dávají obsah a lidí, co ten obsah přijímají. Takže těch lidí, co dávají obsah na LinkedInu, ještě není tolik, proto vy dneska můžete dosáhnout jednoduše těchto čísel, i když se do toho LinkedInu zaregistrujete právě teď a máte pár set kontaktů, což na LinkedInu znamená automaticky followerů. Takže zase Maruška tady vlastně promuje tak nějak i sama sebe, ukazuje na tom nějaké věci, ale de facto promuje i tu jejich společnost a vy najednou se o té společnosti teprve třeba dozvíte, protože vidíte video a tady nahoře vidím obchodní manažerka střelecké školy Shorty Tactical, aha, a už to mám v hlavě, že jo, Shorty Tactical. A tady se můžeme podívat, třeba jsem vybral i z té naší oblasti, z HRu, Veronika, která tady určitě je, určitě nás poslouchá, největší ambasadorka našeho podcastu Na lidské zdroje, a tak Veronika sama začala postovat na LinkedIn posty, které třeba pomáhají jiným lidem, jsou to nějaký, že postne, co třeba na tom trhu v HRu je teď dobrého si poslechnout a podobně, tak Veronika jste i zdraví v chatu. A třeba jsem s ní měl i jeden z těch kurzů tady, co děláme, tak byl právě s Veronikou, kompetitivní hiring manager, a najednou tímhle i ona, a Veronika by nám klidně může se tady nám svěřit do chatu, kdyby se třeba podívala, kolik lidí třeba vidělo její LinkedIn profil za minulé dny, tak věřím, že ta křivka bude určitě stoupat. Určitě počet lidí, co jí poslali request, že se s ní chtějí spojit, tak bude stoupat. Ale nejenom to její jméno, ale i třeba ten zaměstnavatel, což je tady společnost NTT, tak najednou si lidi možná podívají, co to NTT vlastně dělá. Tam pracuje ta Veronika, tyjo, co to NTT dělá. Nevím, jo? A nebo já to vím teda, ale třeba nevím. A díky té Veronice já se o tom dozvím, protože najednou to tady takhle vidím. Jiný člověk, John Vaňhara, to je Čech, co se odstěhoval do Ameriky, tam začal podnikání, tak třeba zase dělal blog, jo? Takže není to, nemusíme vždycky se bavit o videích v sociální sítě, ta dnešní doba tomu samozřejmě nahrává, ale ty z vás třeba, které baví psát, a nebo si myslíte, že text je pro vaši cílovou skupinu to, co jak chtějí, aby přijímali ten obsah, tak budete psát. Úplně třeba nedoporučuji si dělat třeba blog tímhle stylem už dneska, protože vy můžete dneska na LinkedInu psát články třeba na LinkedInu a je to výhodnější i pro vás v tom, že to SEO, to takzvaný Search Engine Optimization toho článku, bude na tom LinkedInu vyšší, protože ten článek bude umístěný na doméně linkedin.com, takže když potom někdo zadá ta klíčová slova v tom vašem článku, tak ten článek spíš najde, pokud bude na LinkedInu, než bude tady. A ještě na tom LinkedInu, v tom článku je strašná výhoda v tom, že když já najdu ten váš článek, aniž bych vás znal, prostě ho najdu přes Google, si můžete u článku na LinkedInu podívat, odkud se k vám ty lidi dostali, tak je tam jednoduchý přechod z toho článku na to, kdo ten člověk je, protože se dostanete jednoduše na LinkedIn profil toho člověka, tam se s tím můžete spojit, případně mu napsat zprávu, že jo, můžete si podívat, kde on pracoval, třeba zjistíte, že jste studovali stejnou školu, a už to zase vytváří nějaký prostor pro to třeba tomu člověku napsat. Jo? Takže ten psal takhle blog a on to někde i kvantifikoval, kolik peněz vydělal díky tomu blogu a díky tomu, že vlastně ty lidi, co čtou ten blog, tak se stali i třeba klienty právě té služby, kterou dělal. Jestli znáte službu, jednu z těch služeb, Shipito, takový ten forward shipping z Ameriky, když si něco koupíte třeba, tak to je právě tady a vy na tom blogu můžete pozorovat celý ten příběh od začátku, co tu firmu založil, od začátku, co dokonce do toho blogu napsal, co si myslíte na takovýhle podnikatelský nápad, až dokonce, co tu firmu po několika letech prodal. Tak, a když půjdu ještě do jiného extrému na YouTube, třeba právě k těm videím, tak tady Pavel Šimek je auditor, nebo jako zabývá se dřevostavbama a dělá kontrolora, stavebního kontrolora právě u dřevostaveb a prostě si vzal kameru do ruky a když jde na ty kontroly, tak si to natáčí. Natáčí to takhle pro lidi, ukazuje a to je pro ty lidi strašně zajímavý, protože vidíte úplně náhodné video, které jsem vybral, má 42 000 views a ten člověk má přes 13 000 odběratelů. Takže já, kdybych teď stavil dřevostavbu a řeknu si, tyjo, tak kdo mi bude dělat stavební dozor,
no tak mě asi pravděpodobně napadne Pavel Šimek, protože nikdo neříká, že je to ten nejlepší z oborů, ale já o něm vím, protože on se takhle profiluje a já díky tomu, že si pustím to jeho video, tak získám k němu tu důvěru, anebo ne, že jo, ale pokud ji získám, tak je to určitě pro mě člověk, kterého vidím v praxi, jak mluví, jak se chová, jak to hodnotí a díky tomu já ho třeba právě zkontaktuju. Tady mám ještě od Honzu na nějaký slide, který Honza tady mluvil, ta story a tak dále, ale tady vidíte pak tu praxi. Jo? Takže Honza jde tady přednášet na O2 Slovensko, tak jasně, proč si neudělat fotku, že přednáším tady na O2 Slovensko, hodím to, to už je teď, to budeme potom řešit i kam třeba, na které sociální sítě a tak dále, ale prostě dokumentuju jenom vlastně to, co stejně dělám. Stejně by tam Honza jel přednášet, proč to ještě nezdokumentovat a místo toho, aby to dělo těch, já nevím, kolik tam bylo lidí v sále, tak to vynásobíte klidně prostě stovkou nebo někdy i tisícovkou a uvidí to mnohem víc lidí. Nebo stejně i když děláte dneska třeba, takhle Honza tady dělá coaching Patriku Šikovi, tak zase je to sice třeba přes Skype nebo přes Hangouty, udělám screenshot a zase k tomu můžu něco dopsat. Stejně bych to dělal, ten coaching, jenom zdokumentuju, že to dělám a řeknu to ostatním, že to dělám. Jo, takže není to někdy o tom, že si sednete a budete vytvářet nějaký obsah, ale jenom dokumentovat, co stejně děláte. Stejně jako by lidi, když jste auditor, tak by třeba ty lidi zajímalo, ty jiný lidi, co by třeba chtěli být auditory a podobně, jak vypadá třeba ten den auditora. Jo, vám to přijde jako denní chleba, ale jiný lidi by zajímalo, co děláte. My jsme třeba v té naší oblasti tady s Matějem Matulínem udělali podcast Nelidské zdroje, ve správný čas, někdy před rokem a půl, kdy právě ty podcasty jeli pěkně nahoru. A zase je to, tohle už teda je trochu, že něco vytváříte, že musíte vymyslet, jak ten koncept toho podcastu a tak dále, ale pokud děláte podcast ve stylu, že si tam zvete hosty, tak je to zase super v tom, že vlastně, jasně, trochu musíte se připravit na ty lidi a tak dále, záleží prostě, co je ten váš koncept, ale ty lidi tam mluví, ty lidi vytváří ten obsah za vás. Teď, co tady pro vás s Honzou děláme, tohle školení, tak my jsme museli vytvořit ten obsah. Že? Je zatím hodně práce, ale tady pak ten obsah ty lidi tvoří za vás. Takže i když vy jste vlastně jenom, jako když to řeknu, nějaký facilitátor nějakého rozhovoru, jo, když řeknete, že jak má Kraus tu show, tak taky najednou Krause máte prostě v hlavě, protože on tady dělá tady tu show, ale všechno to, co tam mluví a tak dále, a neříkám, že zatím není žádný ten špíl, jako žádná ta dovednost, že jo, to vždycky je, prostě jsou dobří moderátoři, špatní moderátoři a v televizi je to ta nejvyšší liga, samozřejmě mít ten nejúspěšnější pořad, ale vy budete dělat svůj pořad v oblasti třeba auditu, že jo, takže vy se nebudete srovnávat s Krausem v televizi, vy pojedete si v nějakém tom svém níž a zase pokud budete první a tak dále, je to vždycky určitě výhoda. Takže podcast je třeba dobrý formát i pro třeba ty konzervativní obory typu advokacie. Si myslím, že dělat podcast je super věc, jak vyzdvihnout svoji značku a případně značku té firmy, kde pracuji. Jinak Veronika Prášková je právě největší ambasadorka našeho podcastu a vytvořila nám i trička, které jste mohli včera vidět na live. No, a jinak mám M-ko, jo, tu velikost mám M. Veronika ví. Dobrý. Tak, sociální sítě, budeme se tím zabývat v té další části, které sociální sítě a tak dále a proč. Je to zase Honzo tvoje. Výborně. Přátelé, tak pojďme teďka popojet zase trošičku dál v té teorii. Já jsem několikrát zmínil smysl lidského života. Jo. Kdybyste si chtěli přečíst něco o smyslu lidského života, tak bych doporučil dvě knihy. Oba dva autoři už bohužel nežijí. Viktor Frankl byl židovský psychiatr, který přežil několik koncentračních táborů, napsal velice hezkou knihu The Man's Search for Meaning, česky Člověk hledá smysl, kde popisuje, že pokud má člověk smysl života, tak přežije cokoliv. Jo, to je první kniha, která mě hodně ovlivnila. A druhá kniha, která ovlivnila můj odchod z Microsoftu a kterou mě mimochodem doporučil Jeff Rakes, což byl dlouhou dobu šéf mýho šéfa, to byl číslo dvě Microsoftu a pak dělal 6 let šéfa Billovy nadace vlastně, nadace Billa Gatese, a když jsem, já se furt nemohl rozmyslet, jestli jo nebo ne, tak on mě doporučil knihu, která se jmenuje Jak změříte svůj život. Clay Christensen, už taky nežije, profesor bývalej
z Harvardu to napsal. Takže tyto dvě knihy bych doporučil, pokud byste se o to zajímali. A teďka jak na to? Já jsem dal dohromady takový jednoduchý nástroj, který už jsem vlastně zpublikoval tady v Pozitivním lídrovi, v té první knize. Ještě to jsem ani neříkal Chosemu. Zajímavá věc, jo, že vlastně mě včera poslal Albatros prodeje knih za březen a my jsme prodali jak ty dětský, tak Pozitivní lídra víc než v únoru. Jo. Takže mě hodně totiž lidi říkalo, že se stoply prodeje knih. Není to tak pravda, já si myslím, že dobrý knížky se prodávají vlastně dál. Jako, jo. A teďka co to je ten nástroj? Vy si najdete ty talenty, ty silné stránky, jinak ty položky jsou moje, jo, jako to, takhle je to přesně i v té knize. Takže najdete talenty, první věc, ty jdou takhle. Pak si najdete činnosti, které vlastně vás uvádějí do toho flow. Ty talenty, to si můžete udělat ten test, anebo si udělat to cvičení verb. A potom ale ty činnosti, to flow, to prostě musíte pozorovat a musíte si psát, kdy to máte, a nebo jít takhle zpátky, kdy jste takový stavy měli. Takže tohle, ty dva vlastně osobní silné stránky, kde se protnou s tím nadšením, osobním nadšením, tak to jsou momenty flow, jo, tady. To jsou momenty flow. Ale na to, aby to mohl být vlastně smysl osobního života, abyste odemkli ten svůj skutečný potenciál, tak je potřeba to doplnit ještě osobní hodnoty. Teď proč, jo? Protože osobní stránky v průsečíku s osobním nadšením je flow. To je o vás. To jsem já. To je ten endorfin, prostě dopamin na ty věci, které se vylučují ve flow. Ale my jsme přeci sociální tvorové a ty osobní hodnoty vlastně vyzařují v podstatě jakýsi vztahy s tím okolím. Jo? A teďka jak zjistit osobní hodnoty? Je takový jednoduchý cvičení. Když si vezmete 5 lidí, který obdivujete, u každého člověka jednu vlastnost, kterou obdivujete, tak to jsou zpravidla vaše osobní hodnoty. Ty osobní hodnoty, to jsou určitý kotvy ve vztazích s ostatníma lidma. Pokud jste šéfové ještě, vám poradím, tak je dobrý se s těma osobníma hodnotama svěřit těm podřízeným té organizaci, protože ty osobní hodnoty toho šéfa jsou jakýsi vlastně kotvy, jak ta organizace bude pracovat. Jo. Já třeba kdykoliv jsem měl novou organizaci a vedl jsem organizace od 4 lidí do několika tisíc, tak vlastně spravedlnost, třeba když to je jedna z mých opravdu velkých hodnot, tak jsem řekl, cokoliv se tady bude dít, tak se tady bude dít vždycky vlastně podle nějakého spravedlivého měření. Jo. Takže tam, kde se protnou ty talenty, to nadšení a osobní hodnoty, tak tam je vlastně, takhle můžete najít ten smysl svýho života, co by vás opravdu zapalovalo a tak dále. Já jsem tam dal dva svý kamarády, Jarouška Svěcenýho a Honzu Pirka, který vlastně oba dva jsou v podstatě v tom, co dělají značky, ale nejenom takový jako v tom svém oboru, ale vybudovali si značku i mimo, že je zvou prostě do nějakých diskuzí a tak dále. Že to není jenom vlastně jakoby v tom oboru, jo, kardiochirurg, ale prostě s Honzou Pirkem je legrace, je to sportovec a tak dále a jde to vlastně mimo, jakoby nejenom ta profese, a jde to mimo. Jo. A když se třeba, jo, něco děje, tak se ho ptá, aby se k tomu vyjádřil a tak dále. Jo. Jako, takže to je ta osobní výjimečnost, který je smysl vašeho života. Teďka si probereme, tady už byly nějaké dotazy, jak vlastně dát dohromady tu story. Tady je pár takových příběhů, to zdaleka nejsou všechny jako příběhy, ale když budete číst pohádky, knihy, anebo se budete zamýšlet nad tím, kdo už tu osobní značku má takhle vybudovanou, tak často jsou to, že to je nějaká cesta, že já se vydám na nějakou cestu. Často je to dobrodruh, že já atakuju pořád zónu komfortu. Často je to Popelka, jo, prostě. To je, jo, jako někdo, který ho odstrkávali pořád prostě a teďka najednou, jo, prostě se z ní stane princezna nebo prostě olympijská vítězka nebo olympijský vítěz. Outsider vlastně, ono se tomu někdy říká v americké literatuře underdog, jo, tož jsou lidi v podstatě, ty lidi, s kterýma se vůbec nepočítá a teďka najednou prostě oni se třeba stanou mistry světa nebo něco takového. A tohle je třeba něco, co si myslím, že jsem byl i já jsem vyrůstal 20 let na vesnici, málem jsem nedodělal vysokou školu, jo, ale nedbal jsem na takovéhle věci a vždycky mě to spíš tohle z toho povzbuzovalo, než že by mě to nějak brzdilo. A znovu zrození, to já jsem měl po blázinci, no. To je to prostě recovery, to je tohle to, jako. Takže tady to je pár takových, když to budete o tom přemýšlet, tak pár takových vlastně
věcí, jakým způsobem o tom přemýšlet, to jsou dobrý příběhy, který baví lidi, který lidi poslouchají. Tak a teďka popojedeme dál a podíváme se na to, co tu osobní story vlastně tvoří. Já jsem tady dal fantastického kluka. Nik Vujčič je člověk, který se narodil bez rukou a bez nohou. A jeho heslo je žádný ruce, žádný nohy, žádný strach. A on vlastně lítá po světě a inspiruje bulimičky, lidi, kteří mají problémy s drogama a tak dále. Fantastický příběh. A pár bodů tady. My žijeme ve story society. Tato ta společnost, přátelé, já tomu říkám, že je overinformed, but under focus. Hnedka to řeknu česky. Že je přeinformovaná, ale neumí se pořádně soustředit. Takže vy, když budete sami sebe vlastně brandovat jako, a mít nějakou story, tak jde o to, aby ta story zaujala. Vy budete v boji o pozornost prostě s dalšíma lidma nebo prostě sociálníma sítěma a tak dále. Story, které zaujmou, tak mají kredibilitu, jsou založený na pravdě a budujou to emoční spojení, já tomu říkám 2C, credibility a connection jako anglicky, jo. A budujou to emoční spojení. A ta autentičnost má 3 takový pilíře. Ta story má nějakou vizi, ta story umí inspirovat a ten nositel té story, když prostě tu story nějakým způsobem komunikuje, tak vlastně je charismatický. Charisma, řada lidí mi říká, charisma, to já vůbec nejsem, pane Milfa, já vůbec nejsem, můj táta nebyl, máma nebyla. Přátelé, to je blábol. Charisma není talent, charisma je dovednost, která se dá naučit. Jako prostě. A jsou o tom, je o tom i řada knih.